Ahoj, je to doma. Dneska se stala neuvěřitelná věc. Můj YouTube kanál dosáhl neuvěřitelných 1000 odběratelů. Před pár lety, kdy jsem začal využívat můj kanál, tak jsem vůbec nevěřil tomu, že by se mi dneska něco takového povedlo. Chtěl bych vám poděkovat za vaši podporu a za vaše všechna shlédnutí, za vaše lajky. Bez vás bych to nikdy nedokázal. Doufám, že se v brzké době dostanu i na další milník, který jsem si teď ustanovil, a to bych chtěl dostat se na 10 000 odběratelů. Mám velkou radost, že moje videa sledujete, že je lajkujete, a věřím, že vám i ty videa něco přináší. Ještě bych vám řekl, co mám v plánu natočit. Po skončení série Jak si vyrobit kuchyň bych chtěl natočit ještě speciální díl o kuchyni, kde by jsem vlastně řekl vše o výrobě, co s tím bylo spojené, a zároveň by jsem chtěl říct pár rad a zkušeností, které jsem nabyl po půl roce používání. Dále mám pro vás rozpracované video o ponorné pile. Ponornou pilu používám už 2 roky a rád bych se podělil o zkušenosti. Mám pro vás i pár tipů a rád, které také zmíním ve videu. Ještě bych rád doplnil. Nezapomeňte se dívat do popisu u videí. Snažím se tam uvádět mnoho zajímavých informací, které doplňují samotné video. V budoucnu se budu snažit více komentovat videa. Komentář by vám měl pomoci orientovat se, co právě dělám. Ještě jednou vám všem moc děkuji za podporu a v brzké době se uvidíme u dalšího videa. Tak zase někdy. Čau.